Ahoj, zdravím vás u dalšího týdne s knížkou. A tenhle ten týden s knížkou bude na knížky chudší, ale mám tu tunu rozečtených knih a opět malého pomocníka. Jdeme na to. Jako první tak vám ukážu dočtenou knížku a to je malá harlekinka, která mi zabrala 2 dny. Je to vlastně Svatba s milionářem od Melany Melbournové. To je to vlastně právě z edice Harlekin. Co se týká samotné knížky jako takové, tak když společně s tou knížkou zalistujeme, tak tady ta malá knížička vyšla právě v rámci Harlekinky. V originále vyšla v roce 2006. O překlad se postarala Jana Dosoudilová a respektive v originále vyšla v roce 2005 a o překlad se postarala Jana Dosoudilová a v češtině vyšla v roce 2006. Co se týká tady téhleté knížky, tak má celkem nějakých 154 stran příběhu a pojednává vlastně právě o tom, že máme bohatou a rodinou hýčkanou Australanku Bjorny a ta nemůže uvěřit vlastním očím, když se Kane, který je syn její bývalé řecké služky, po letech znovu objeví v jejich rodné rezidenci. A hlavně hrdinka se právě dozvídá, že Kane vlastní nejen rodinné sídlo, ale že její otec mu slíbil i její ruku. Je přinucená právě stát se ženou svého úhlavního nepřítele, aby tak dostala rodiče z dluhu. Ale nebyla by ta knížka, aby to nebylo i nějak zamotané. Jednalo se opravdu o jednohubku, oddechovku, kdy jsem vlastně v podstatě nic moc nečekala. Čekala jsem spíš hodně erotiky, romance, co se mi dostalo. Tak a hodnotí mi tedy 5 hvězdičkami z 5. No a potom tady mám opět zase tunu a tunu rozečtených knih. Takže jdeme na to postupně opět. Já se stále ukazuji knížku od Tani Kelleové Vasilkové Sítě z pavučin. Od Tess Gerritsenové Zahradu kostí. Od Roxane Veleto z Holčička, kterou tam nechali. Od Nicholase Sparkse Poslední píseň. Od Jennifer Hillier Pronásledovaná. Josef Karika Strach. Od Sarah James Dvůr trnů a růží. Mary Semir Kres. Od Catherine Arden Medvěd a slavík. A od Kierkegaardové Dcera. Jakmile to trošku aspoň zredukuju, tak se chci vrhnout na knížku od Zdenky Hamerové Příliš tenký led. Tohle by tedy bylo moje rychlé shrnutí. Vypadá to, že týdny s knížkou čím dál tím zkracuju, ale opravdu je to tím, že přečtu zhruba jednu knížku týdně. Je to vzhledem k tomu, že mám právě 2 malé děti, které mě teď potřebují trošku víc než knížky. Takže jsem ráda za každý velkou volný čas, kdy si můžu číst. Nicméně i přesto mě to stále baví. V tuhle chvíli vám tedy děkuji, že jste se na tohle krátké video podívali. A zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj.